No, tak i když mě paměť v celku ne úplně dobře slouží, mohlo by to být lepší, tak tohle to jsou momenty a okamžiky, které si budu pamatovat navždy. Musím vzpomenout třeba právě na Helenu Štroblovou, která bohužel už dlouho není mezi námi, která četla to prohlášení a myslím si, že byla i jeho autorkou. Tak to byla jedna z osobností, která určitě se zasloužila o ten zápis. Další osobnosti, jako byl doktor Líbal, historik, který tu žádost vlastně sformuloval, jako byli doktor Říha, bývalý starosta, inženýr Benada, místostarosta, architekt Kalfus. Jo, to jsou lidi, kterým patří ten největší dík, kteří mají ty největší zásluhy a bohužel někteří z nich už, nebo většina z těch, který se jmenoval, už nejsou mezi námi. No já si vzpomínám na jeden možná klíčový okamžik z mého pohledu, jinak opravdu ten zápis byl připraven ještě do toho konce roku 1994, takže já jsem byl zvolen koncem nebo v prosinci 94. a na mě byla potom víceméně už jenom ta smetana. Jedině snad, že v tom roce 95 přijel komisař vyslaný UNESCOem, strávil tady asi 3 nebo 4 dny, takže s tím jsme probrali všechno možné kolem záchrany historického dědictví, kolem cestovního ruchu, kultury ve městě, životního prostředí. Prochodili jsme spolu Kutnou Horu křížem krážem, takže to ve mně zanechalo taky samozřejmě vzpomínku. Ta otázka, jestli to dopadne, jestli komisař dá doporučení, nedá doporučení, že to UNESCO se tváří vždycky, nebo tvářilo trošku tajemně, no naštěstí se to povedlo. Vzpomínám taky na ten den, kdy se to oslavilo, kdy přijeli zase osobnosti typu tehdejší ministr Pavel Tigrit, to je taky člověk, který už dlouho není mezi námi, ale úžasná osobnost, doktorka Moserová, tehdejší předsedkyně České komise UNESCO, doktor Beneš, který na tom odpracoval takovou tu úřednicko-diplomatickou práci ve vztahu ke komisi UNESCO. Jo, takže bylo to velkolepé, pak přišly oslavy v květnu. To pokud si vzpomínám, tak byla akce pod Vlašským dvorem, bylo tady několik ministrů. No, jsou to hezké vzpomínky, no. 25 let, čtvrtstoletí, uteklo to jako voda. No, nebudu tvrdit, že se to poznalo na ulicích, ale určitě ten zápis na seznam UNESCO měl a má pořád význam na patriotismus Kutnohořanů, na jejich soucítění s městem, na jejich vztah k tomu historickému dědictví. Já si myslím, že to bylo velké vyznamenání pro Kutnou Horu a je to vyznamenání, které je platné stále a bude platné na věky. Takže určitě často se mě novináři ptali, v čem je přínos toho zápisu a ledas, kdo evidentně chtěl slyšet, kolik peněz se sem pohrne. To byl ten zásadní omyl, protože o peníze se vůbec nejedná, ale právě ten význam pro sounáležitost občanů se svým městem, význam pro cestovní ruch i záruka toho, že to historické dědictví bude zachováno a že o něj bude řádně pečováno. To jsou 3 věci, kde ten zápis má zásadní význam. Z toho pohledu prozaicko-obchodního, tak je to samozřejmě maximální doporučení v cestovním ruchu. Víme, že spousta turistů jezdí po světě a orientuje se na památky UNESCO a vybírají si cíle právě podle příslušnosti na seznam historického dědictví UNESCO. Ale to je pěkný. No, já vám to vrátím zase, jo.
Já si nespomínám úplně na ten okamžitý chvilkový pocit, jo, ale určitě přišlo takovýto vědomí, že se něco povedlo, že nějaká kapitola v práci, v životě města byla dotažená do konce, že začíná zase něco nového. Jo. Takže byl to takový mezník, který člověka potěšil, protože takových těch problémů se řítilo a řítí na město stále zleva zprava a tohle to je takový zadostiučinění a já jsem byl rád, že jsem mohl být u toho. No tak děkuji za tuhletu otázku. Jo. Já si myslím, nebo jsem přesvědčen o tom, že těch 25 let právě v oblasti historického dědictví města, jeho vztahu občanů k historickým památkám, že funguje v Kutné Hoře velice dobře, že Kutná Hora se stala krásným městem za těch 25 let, spousta památek ožila, spousta památek byla obnovena a ještě je tady další rozměr. Já celých těch 25 let se více nebo méně pohybuju kolem místní samosprávy, kolem radnice a téma vztah k historickému dědictví bylo jedním z mála témat, na kterým se vždycky skoro 100% shodlo celé zastupitelstvo. Jo? Takže všechna ostatní témata vedla k nějakým hádkám, k nějakým dohadům, ale zaplať pánbůh, že vztah k historickému dědictví Kutné Hory vedl k jakési jednotě. Jo? Takže to je další rozměr, který tomu městu určitě pomohl. A jinak, když si vzpomenu na to, jak Kutná Hora vypadala před 25 lety, jak vypadaly ulice, jak vypadaly některé domy, že jo? Jak některé objekty, když to vezmeme, Barbora ta byla krásná, o tu bylo pečováno jakž takž, ale jezuitská kolej, jo, kasárna, kaple Božího těla, to ani nikdo nevěděl, že něco takového tam vlastně je. Kostel svatého Jana Nepomuckého, jezuitská kolej dnes je perlou města, kaple Božího těla jedním z nejzajímavějších prostor. Teď se dodělává park pod Lašským dvorem, jo, takže vlastně skoro všecko už v Kutné Hoře je v takovém stavu, že opravdu na to můžeme být hrdí. A to jsem nejmenoval Sedlec, katedrálu Na nebevzetí Panny Marie, klášter, teď se dává dohromady Kostnice, jo, takže já si myslím, že tohle to byl a je velký úspěch. No tak asi by se slušelo teď odpovědět nějakými velkými krásnými slovy, ale na to opravdu nejsem připraven, ani to není můj styl, ale navíc já si myslím, že mladí lidé zrovna ve vztahu ke svému městu a k památkám, že nepotřebují žádné velké kázání a ponaučení. Já si myslím, že ten vztah k historickému dědictví města, k památkám, k historii je tady velmi dobrý a věřím tomu, že to tak bude dál. A vidím tady řadu mladých lidí, kteří mají zájem a jsou na Kutnou Horu hrdí. Takže já jim přeju, ať jim to zůstane a ať mají oči otevřené, ať vidí tu svoji Kutnou Horu jako střed nádhery, ale ať nezavírají oči před těmi dalšími místy na celém světě.